Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a mám pro vás další cvičení k části mluvení, konkrétně k úloze 3, což je dialog, ze zkoušky na úrovni B1, kterou musíte složit, když chcete v České republice dostat občanství. Téma dnešního dialogu bude narozeniny. Všechny oficiální informace ke zkoušce najdete na stránkách čeština-pro-cizince.cz/občanství. No a dnešní příklad zadání, ale taky dialogu je můj. Takže jak byste naplánovali oslavu narozenin? V úloze 3, jak už určitě víte, musíte společně vyřešit nějaký problém, musíte se na něčem dohodnout a musíte najít odpověď na nějaké otázky. Tady máme příklady 4 otázek. Ty obrázky, které jsou dole na té kartě, jsou jenom jako inspirace. Tam o tom všem mluvit nemusíte. Musíte ale konverzovat s druhým kandidátem a najít společné řešení. To znamená domluvit se, najít nějaký kompromis, souhlasit a, jak už jsem řekla, odpovědět na všechny ty zadané otázky. Nesmíte si jenom tak povídat o tom, jak často chodíte do kina a podobně. Důležité také je, abyste nedělali dlouhé monology, abyste neříkali, co si vy myslíte. Nejde o to, aby vy jste odpověděli na všechny ty otázky, ale musíte se ptát druhého kandidáta a taky reagovat na to, co říká. Je dobré několika větami také zdůvodňovat svoje preference nebo svoje nápady. Dnes je tedy zadání takové. Připravujete narozeninovou párty pro kamaráda. Naplánujte, kdy budete oslavovat, kde budete oslavovat, co budete jíst a pít a jaký mu dáte dárek. Co se týče kdy, tak tam můžete říct nějaké datum, jaký to bude den, v kolik to bude hodin. Kde bude oslava. Může to být u někoho doma, může to být v nějaké restauraci, ale může to být taky někde mimo město například. Co jíst a pít? Tak tady na obrázku můžete vidět dort nebo například šampaňské, takže tady určitě vy sami máte dobrou fantazii, jaké jídlo a pití se hodí na párty. No a jaký mu dáte dárek, tak vpravo můžete vidět nějakou zabalenou krabici, no tak to je ten dárek, ale taky tam můžete vidět kytici. A je tam taky hudba, tak třeba by to taky mohl být dárek, dát mu nějaký lístek na koncert, nebo to může souviset s tím místem, že budete třeba oslavovat v nějakém klubu. Jestli hledáte nějaké další užitečné materiály, které by vám pomohly připravit se na zkoušku, můžete si něco koupit na stránkách janaslav.cz a tím taky podpořit tenhle kanál. Najdete tam například jeden PDF dokument nazvaný Fráze pro mluvení a 1000 otázek, anebo příklady monologů a dialogů k úloze 2 a 3. Kromě toho tam ale také najdete dokument s příklady dopisů a nebo vyplněných formulářů. Předem vám za váš nákup moc děkuju. A teď už pojďme na dialog. Čau, hele, slyšel jsi, že Šárka bude mít narozeniny? Ahoj, a kolik jí bude? Bude jí 30, takže kulatiny. A bude mít nějakou oslavu? Právě proto s tebou chci mluvit. Myslím, že bychom měli něco naplánovat, nemyslíš? To každopádně. Bude super, když se sejdeme s kamarády a oslavíme to. Přesně.
Musíme ale vymyslet, kdy a kde to udělat. Máš nějaký nápad? A kdy má narozeniny? Na začátku srpna. Aha, co kdybychom tu oslavu udělali na lodi? Na lodi? No, slyšela jsem, že je možné jet lodí z Prahy na Slapy. Nelíbí se ti to? Já nevím. Myslím, že by bylo lepší to udělat někde na zemi. A jak si to představuješ? No, někde se sejít, mít dobré jídlo, dobré pití, něco si možná zahrát. Tak co kdybychom pronajali nějaký areál, kde jsou různá hřiště a grill? To by mohlo být fajn. Šárka ráda sportuje. Dobře, něco najdu. A asi o víkendu, ne? Jo, to bude lepší. A co jídlo a pití? Jsou dvě možnosti. Jedna je, že tam bude nějaký bufet nebo restaurace. A druhá, že to všechno připravíme a přivezeme sami. Podle mě by to případně mohla být kombinace. Můžeme sami přivést dort, maso a pečivo, ale koupit si točené pivo a podobně. Jo, záleží na tom, kde přesně se to bude konat. A co dárek? Koupíme ho spolu nebo každý sám? Dárek? To bude ta oslava, ne? To ne, měli bychom jí něco dát. Aspoň kytku. Máš pravdu. Koupíme dort a nějakou kytici. Já myslím, že když každý zaplatí třeba 100, můžeme jí koupit ještě něco. A co bys chtěla koupit? Co třeba nějaký zážitek? 30 je jí jen jednou. Zážitek? Nebylo by lepší dát jí nějakou dárkovou kartu, ať si něco vybere sama? Jakou kartu? No, do nějakého obchodu, jako voucher. Asi to není špatný nápad. Není. Tak fajn. Ty zkusíš najít nějaké vhodné místo a já vyberu kytku a dort. Souhlas? Souhlas. Domluveno. Hotovo? Jestli hledáte ještě další užitečná videa a cvičení, můžete je najít na www.ilearnczech.com. Jestli se vám video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu. No a jestli už máte zkoušku někdy brzo, držím vám pěsti a přeju hodně štěstí. Mějte se krásně, nashledanou.